Svého dnešního hosta bych mohl uvádět docela dlouho, protože těch informací se dá dohledat velká spousta. Já si vyberu špičky ledovců, vyberu si prezidenta Zlínského filmového festivalu, spolumajitele a zakladatele kovárny Viva, která, parafrázuji novinové články, má miliardové obraty. A vyberu si třetí věc, která mě osobně je vlastně logicky nejbližší, a to je nový majitel Zikmundovy vily, ve které se právě teď scházíme, Čestmír Vančura. Buď zdrav, děkuji, že jsi udělal čas. Díky, ahoj. Líbí se ti tu? Je ti příjemně takhle se tady potkat? Určitě se mi tady líbí a myslím, že nejsem sám, komu se v té vile líbí. Když se mě můžu do toho domu přijíždět nebo přicházet a otvírat ty dveře a nasát tu atmosféru a přijít tady a rozhlédnout se vždycky znova, i když po tom téměř stejném prostoru, ale ten prostor vyvolává mnohé asociace, to jistě dobře víš, takže jo. Je to, já si myslím, jedna z naprosto ikonických staveb v naší zemi. To je určitě jedna z věcí, proč je krásné sem přijít a vidět ji. Druhá věc je, že si troufnu říct, že jste přátelé s Miroslavem Zikmundem, takže i toto bych viděl, že je nějaké pokračování vaší známosti. Jak bude vypadat osud vily? Co s ní chceš dělat? No, bychom se určitě spolu se svými přáteli a lidmi, které jsem oslovil a které ještě určitě ještě mnohé další oslovím, postarali o to, aby alespoň něco, nebo alespoň většina z toho, co si sám Mirek přeje, aby se s vilou stalo dál. A co také, možná by společnost ve Zlíně, a nejenom ve Zlíně, potřebovala, aby alespoň něco z toho mnohého, co Mirek Zikmund a Mirek Zikmund i společně s Jiřím Hanzelkou dělali a prožili, tak aby se připomnělo tady náležitým způsobem, zajímavým především pro řekněme novou generaci, které toto jména až tak moc se už neříkají. To je velmi důležitá zpráva, takže tady nebude tvé soukromé bydliště, tady z toho bude nějakým způsobem veřejný prostor. A tak úplně v tom jasno nemám, protože že mi to láká se tady nastěhovat na nějakou dobu, ale primárně jsem to nepořizoval jako prostor pro své bydlení a spíše nechávám ty věci teď tak volně plynout a snažím se já i ten nejbližší tým dobře poslouchat, co si o tom vypráví jiní lidé, inspirovat se taky jinými příklady a najít z toho nějaké solidní řešení. Co by si přál Miroslav Zikmund, aby z té vily bylo? No, na to myslím dobře víš, si nepřál, aby to bylo, jak on říká, přerekonstruované muzeum. No, by rád, aby ten život tady v domě a na zahradě dál plynul snad v podobném stylu nebo duchu, jako on to tady zažíval, aby to bylo místo, kde se něco dělá určitě. Protože víš, on byl velmi pracovitý a kde by si měla dělat práce, která má smysl. A ta se většinou děje tak, že se schází lidé, kteří míří stejným směrem. A tak to bychom si tak nějak přáli udělat. Je dům v pořádku, nebo se bude muset rekonstruovat? Bude vyžadovat investice, opravy, rekonstrukce? Ten dům je v celkem v pořádku. Také zásluhou toho, že se k tomu domu, do toho domu zamiloval pan architekt Všetečka, který se postaral i s pomocí města o to, aby některé opravy, které byly potřebné, tak aby se včas provedly i některá šumítek, oprava střechy a dalších věcí. Co samozřejmě potřebuje opravu, to jsou inženýrské sítě, protože většina z nich pochází už z té poloviny 30. let. A samozřejmě některé, nebo většina těch okenních prvků a tak dál. Vila samotná, její mobiliář, i ten, který vlastně my teďka používáme,
tak ten byl tak dobře navržen a tak dobře vyroben, že vlastně do dnešní doby nepotřeboval žádnou generální úpravu až na nějaké malé výjimky. A to bychom rádi, tak to vlastně pořád v tom pokračovali. Nechceme dělat nějaké nákladné renovace pro to, aby ten mobiliář vypadal zase jako nový. Takže toto určitě udělat musíme. Musíme spravit i některé věci, které se týkají třeba suterénu, izolace domu a tak dále. Takže tam ty opravy budou náročnější. To též se týká i zahrady, kde už se kus práce udělalo, ale pořád tam ještě co udělat. Musí se to znova uplatit a tak dále. Takže větších i malých věcí tady bude dost a spíš jde o to, abychom našli ten způsob, jak ty věci udělat, tak aby to vlastně nebylo poznat, aby jsme tady nedrželi věci, které už je zbytečné držet, protože vlastně odporují tomu přirozenému stárnutí toho domu. Ale abychom z druhé strany které věci, které mohou s tím domem se stárnout, tak aby s ním zestárli. Ten dům je fakt legendární. Ta knihovna, ve které sedíme, tu spousta lidí zná a spousta lidí by si strašně přála ji vidět. Bude třeba aspoň tady v budoucnu nějaký režim, aby člověk, který chce vilu vidět, aby se sem dostal, aby byly třeba, já nevím, aspoň sezóně občas plánované prohlídky? Plánujeme to tak. A ty to ostatně dobře víš, protože jsi také ale v tom malém okruhu lidí, kteří jsou u vily, se členem správní rady naší nadace. My právě tu rekonstrukci toho suterénu spojujeme s tím, že tam by právě mohlo vzniknout i rozšíření vlastně těch externích sklepních prostor, návštěvní místnost s potřebným příslušenstvím pro návštěvníky, tak abychom právě ten dům mohli ponechat prakticky v autentickém stavu s řadou těch věcí, které tady jsou. A to samozřejmě lze jenom těžko spojit s tím, že bychom vlastně ten program pro ty návštěvníky musel dělat celý ve vile. Takže tak to máme zatím namyšleno, že by byl k dispozici návštěvní místnost, byl by k dispozici zahrada velkorysá a krásná a bylo by možné v nějakých malých, v malém počtu návštěvníků, v malých skupinách, tak to myslím, navštívit i interiér vily. Protože pravda je, na jednu stranu jako velmi oceňuji to, že vlastně chceš tu vilu dávat k dispozici lidem, veřejnosti, abychom se s tím mohli potěšit všichni. Ale na druhou stranu toto je vlastně jako muzejnická černá můra. Tohle je jako děs, protože tady je taková spousta věcí, které se mohou rozbít, zničit, ukrást, nevratně poškodit. Že udělat tady jako volnou průchozí expozici je nemožné, ale přitom fakt jakoby ten imperativ umožnit lidem přijít sem a nasát toho zdejšího genialoci, ten je obrovský, ten je mocný. Je to tak, už s tím nějaké malé zkušenosti máme v té dosavadním průběhu. Specifická skupina jsou třeba děti. Bychom rádi, aby tady tu vilu mohli navštívit děti, třeba říkáme, když začnou chodit do školy, aby se měli možnosti podívat tady do domu, který byl významný v té historii vývoje Zlína. Ale samozřejmě zorganizovat nějakou skupinu 15-20 dětí, tak aby aspoň něco zůstalo na svém místě, to je dost obtížné. Tak je to tak, ale nějak si s tím poradíme, myslím. Dobře, takže je to výzva zkrátka, která tak trošku visí před tebou i před celou, jako před nadačním fondem Zikmundova vila, jak se s tím organizačně popasovat. Je to tak, ano. Režim nejbližších let, bude teď třeba rok, dva roky vila zavřená, protože se tu bude pracovat, nebo dřív bude takové to hledání toho režimu, jak ji zpřístupňovat veřejnosti?
Ideálně by se to mělo dít vše najednou paralelně, aby ty přestávky, kdy vila nebude přístupná, nebyly moc dlouhé. My se počítali, že mnohé věci zahájíme už letos, ale ten proces administrativy a navíc je to kulturní památkou, takže přeci jenom bude trošku delší. A tak to teď řešíme, protože příští rok má Zlín vlastně 70. výročí první písemné zmínky o něm, tak si myslíme, že pro některé návštěvníky, které tady město a kraj bude zvát, to bylo také zajímavé mít možnost tu vilu navštívit, tak některé ty věci posuneme určitě do té budoucnosti, ale je to před námi sednout se, až budeme mít hotové vlastně všechny projekty spolu se stavaři na ten projekt a říct si, co uděláme a kdy, protože samozřejmě výměna většiny těch kuchyních prvků nebude možná provést zároveň tak, aby tady zároveň běhali lidi. Poslední věc k Zikmundově vile. Představuji si, jak teď někde u těch obrazovek nervózně někdo posedává, říká, já se chci už někam přihlásit, já chci se sem dostat. Tak vznikl Instagram Zikmundova vila, vznikla facebooková stránka Zikmundova vila, je i webová stránka. Tam mohou případní zájemci o informace, o, já nevím, pořadí v pořadníku těch na hostů a návštěvníků, kteří by se mohli přijít, tam je pošleme, tam se mohou obracet? Určitě tam se mohou obracet a mohou tam s námi mluvit a s ředitelkou naší nadace, s Magdalenkou, nic horšího se nestane, než že řekneme, nemůžeme, neumíme a domluvíme se třeba na jiném termínu, se nestane. A napadla mě ještě jedna věc, se kterou bych se možná obrátil vyloženě k našim divákům. Tento prostor, Zikmundova vila, je vázán hodně k osobnímu životu Miroslava Zikmunda i předchozích majitelů, velmi jako dalších důležitých osobností, tak je možné, že někdo třeba doma bude mít nějaké rodinné fotky, které se váží ať už k Janu Štíkům, prvním majitelům této vily, k rodině Klosů, anebo k nějakým setkáním se Zikmundem a Hanzelkou. Možná by bylo skvělé, kdyby dali vědět. Určitě by to bylo báječné, protože jsme samozřejmě i sběrateli té historie, hodně nás to zajímá. A už některé věci se nám dostaly do ruky, takže budeme vděční i za další, pokud nám je aspoň někdo může zapůjčit nebo nechat do nich nahlédnout, kde musíme všechno vlastnit. To je skvělé, takže to je opravdu reálná výzva. Pokud něco máte, ozvěte se, napište, zůstane vám to v majetku, ale jenom... Přineste. Přiveste. Ano, to je vlastně další věc. Mm-hmm. Přiveste to sem. Poučení diváci ví, že sedíme u mobiliáře, který pochází vlastně z dílny architekta Miroslava Navrátila a že autorem té přestavby té vily je architekt Plesnik a právě z této rodiny nás oslovili s tím, že právě pan architekt Plesnik vlastnil i pohovku, která byla vlastně navržena panem architektem Navrátilem a která vlastně zůstala v rodině a že jsou ochotni nám ji darovat. To jsme moc rádi, protože je to také jedna z ideí pana architekta Všetečky, který s tím přišel, že tím, že je tady poměrně hodně nejenom to na míru vyrobeného mobiliáře, ale i hodně nábytku od architekta Miroslava Navrátila, že by tady jsme mohli snad si pořídit nějakou kolekci, takže když se už o něčem doslechneme, tak se snažíme to schraňovat, protože je to také vlastně zajímavý dokument doby. Ti z vás, nebo ti diváci, kteří se víc zajímají o architekturu, ví, že také se vlastně tady i dřív stavěly ty domy a vily, že architekt často navrhoval nebo spolupracoval na návrhu toho vnitřního vybavení a to se vlastně i tady zopakovalo po té válce v tom 53. 54. roku, kdy Mirek Zikmund se rozhodl vilu zrekonstruovat. To je právě jedna z těch velkých výzev v budoucnosti, rozhodnout, co všechno by tady mělo být prezentováno, protože těch témat je celá řada. Kdo všechno tuto vilu navštívil, kdo všechno ji vlastnil, jak byla postavená po stavební stránce, jak je vymyšlený a vytvořený design toho interiéru. Tady by, kdyby tady ty baráky byly čtyři, tak si myslím, že v každém z nich může být muzeum zaměřený na jedno z těchto témat. Jo, je to krásné svědectví o tom, že když se dobře věci promyslí a dobře se udělají, takže mohou sloužit
po dlouhou dobu dobře ke svému účelu, ale samozřejmě patří do toho i to, že se o ně někdo musí dobře starat. Hmm. Život, fajn Zlín.